reprezentant. Aleksandr Knábl, Linz, to znamená další zahraniční reprezentant, tentokrát z Rakouska. Maxim Lobandovský, také Rakušan. V dráze číslo 5 pak uvidíme Sebastiana Sabo. No a nadvládu Maďarska tady podtrhuje i další závodník této země, na šetce poplave Benz Gyarfás, Josef Moser sedmička, Kometa Brno. Osmičku má Kristián Takáč. No a v devítce pak uvidíme Petra Nováka. Jaroslave, moc Čechů tady v tom závodě není, tak čím si to vysvětlovat? No, jde o to, že všichni maďarský borci, kteří plavou z tohoto jednoho klubu, tak to je vlastně ta špička maďarská, jo? Tam jich moc jiných není, ale bohužel u nás je ta situace taková, že ty sprintery nemáme v současné době. Je to škoda, protože mluvili jsme o Tomáši Plevkovi a nebudu rušit. Tak uvidíme, jestli někdo z té trojice českých plavců bude mít tu šanci se přiblížit těm stupňům vítězů, protože tento ročník plzeňských sprintů díky pořadatelům Slavie VŠ Plzeň je velice perfektně uspořádaný. Největšího favorita bychom hledali právě v dráze číslo 4 a to se také potvrdilo, čas 21.79 a poměrně solidní náskok právě na dohmatu. Jako Valer Lobanovský je vlastně ten nejlepší z maďarských sprinterů. Maxim měl trošku smůlu, protože Mislav Sever z Chorvatska držel právě rekord plzeňských sprintů. Ten byl 21.78. Bylo to z roku 2016, takže jedna setina sekundy. To je krásný. Jedna setina dělá hodně. A v tomto případě je to vlastně nový rekord a rekordy na plzeňských sprintech jsou hodně kvalitní a to překonání vlastně už znamená tu hodně velikou kvalitu. 50 metrů volný způsob a samozřejmě v této disciplíně se představí i ženy. Tady už by to mohlo být trochu veselější. To určitě, jako mluvili jsme už na tom začátku, že Anika Apostolon je na... Dráha 8, Artem Suchanov, Ústecká akademie plaveckých sportů. A dráha 9, Tomáš Ludvík, Lokomotiva Berou. Zvítězil závodník ze Slovenska Matěj Duša v čase 22.70 před Davidem Tomandlem z plaveckého klubu Krokodýl Brno 23.46. Jako třetí dopoval další závodník ze Slovenska Juraj Topolský ze Žiliny v čase 23.57. Takže to byly tři nejrychlejší závodníci z finále B na 50 metrů volný způsob a my jdeme na finále B žen ve stejné disciplíně. Startovní plošině máme účastnice finále B v disciplíně 50 metrů volný způsob. Na dráze 0 poplave Kristýna Jiránková, sportovní areál Pardubice.
Na dráze 1 Hana Marciánová, Kometa Brno. Na dráze 2 Kateřina Burianová, Sportovní areál Pardubice. Dráha 3 Zuzana Volovecká, KPS Ostrava. Dráha 4 Kristýna Beringerová, Sport Project Swimming. Dráha 5 závodnice ze Slovenska Zuzana Michaličková z Žiliny. Na dráze 6 poplave závodnice z Německa Fabien Zeglin z Plauen. Dráha 7 Edita Chrápavá, Fakultní klub Brno. Dráha 8 Franci Heinrich. A dráha 9 Eva Marciánová, plavecký oddíl Prostějov. Nejrychlejší disciplíny plaveckého sportu, a to je 50 metrů volný způsob, s přehledem dráha číslo 5, závodnice ze Slovenska Zuzana Michaličková z Žiliny 25.64. Jako druhá doplavala Kristýna Beringerová, Sport Project Swimming, čase 26.55. A jako třetí závodnice sportovního areálu Pardubice Kateřina Burianová v čase 26.92 a my jdeme na vyhlášení výsledků disciplíny 4x50 metrů polový závod mix. Já doufám, že máme nachystány štafety na vyhlášení výsledků. A nemáme tam Tomáše ještě. Kotora běží. No a prosím o znovu. Hlásíme výsledky v disciplíně 4x50 metrů polohový závod mix. Na třetím místě doplavala štafeta klubu Plavecké školy Krokodýl Brno A ve složení Martin Čihák, Martina Páleníková, Michaela Kyselová a David Tomando. Štafeta zaplavala čas 1 minuta 52 vteřiny a 84 setiny. Na druhém místě doplavala štafeta tělovýchovné jednoty Bohemians Praha ve složení Jakub Lahoda, Kristýna Horská, Tomáš Havránek a Julie Pleskotová. Čas